Jako, že bychom měli někde kamenou odejít. Ne, ale my ani tam nemáme proměněno, my fungujeme pro firmy, ale určitě se dá koupit i takhle v malým, když si jdeme. Teď si jdeme tak na mě, zavolejte, že jsme spolu mluvili a pokud vás ta chuť k tomu koupit si velko nepřejde, tak mě zavolejte, já vám to tady paní Vinařovi, paní Vinaři svoji. Pro ten kontakt na ten e-shop jste si vzala, tam si ty nůžky, tam si ty nůžky na to najdete. Ty na tu malou ruku, jak vypadají, a jsou tam k tomu i ukázky z jakoby práce s tím, takže si to můžete snadno podívat, jak to funguje, ale určitě je to úplně jiná práce s tím. Budete spokojená. Děkuju.